Bueno, un poco lo que es. Zdravím všechny faninky a fanoušky, především ty, co sledují fotbalový svět, a dnes mám tu čest tady při další příležitosti fotbalového milionáře přivítat opravdu exkluzivního hosta. Dnes přijal pozvání několikanásobný ligový střelec, střelec mnoha krásných branek, ať už v naší nejvyšší soutěži, nebo i v jiných, a také autor mimo jiné gólu roku, známý to častý účastník televizního pořadu Tiki-Taka, a mimo jiné velký brněnský patriot Petr Švancara. Dobrý den, Petře, zdravím vás. Zdravím všechny, zdravím vás taky, děkuju za pozvání a těším se, že ukážu své vědomosti, že prostě potvrdím roli chytráka. Tak to já doufám, že se podaří, protože dnes před námi, jako před každým jiným soutěžícím, stojí 15 soutěžních otázek, ve kterých se Petr pokusí teda ukázat, jestli je teda chytrák nebo ne. A všechny jsou samozřejmě z fotbalového prostředí a aby to nebylo jen tak, tak Petr pro vás může získat nějaké ty ceny, které já společně buď s nějakými sponzory, nebo já sám dávám do soutěže. Dnes pro vás může vybojovat hru Fotbalový svět, pokud se mu podaří zodpovědět 5 otázek správně. Pokud se mu podaří zodpovědět 10 otázek správně, získá pro vás nějaké ty herní FIFA pointy. A pokud by se mu podařilo dojít až na konec této hry, tak jednomu z vás budu moci rozdat hru FIFA 21, a to na libovolnou platformu. Petře, jak si věříte do této soutěže? Jak se cítíte? Jaké máte pocity? Tak samozřejmě nemám žádný pocity, těším se na to, mám rád výzvy, mám velkou výhodu v tom, že já když prostě něco nevím, tak to přiznám a prostě i kdybych něco nevěděl, co je třeba lehkýho, tak ono to taky i v té televizi, když se díváme, ono to strašně vypadá jako z domácnosti, z gauče, jak to může být jednoduchý, jak je to lehký a přitom to člověk jako neví, takže nebo prostě si to neuvědomuje zrovna v té soutěži, takže trošku se vžiju do té role těch opravdových hráčů o velký peníze, nicméně doufám, že nesklamu a nevypadnu hned na začátku, to by mě vadilo, to bych byl na sebe naštvaný, takže těším se, nejsem nervózní vůbec a jsem zvědavý na ty otázky ohledně fotbalu, pokud to bude teda hlavně o fotbale, tak věřím, že snad něco vím, ale samozřejmě ono to jde tak rychle a já třeba kolikrát i přemýšlím, jak hrál 3 týdny před touhle soutěží mančaft, který třeba sleduju furt a vlastně nemůžu si vzpomenout. Takže jde spíš o to, že ta hlava někdy už to tolik nepobere a nepamatuje si. Takže uvidíme. Těším se, ale nedělám z toho žádnou vědu, když se to nepodaří, tak se nedá nic dělat. Myslíte, že se můžeme pustit do první, jak já vždycky říkám, zahřívací otázky? Můžeme, jdeme na to. První otázka zní, který tým se stal vítězem loňského ročníku České Fortuna ligy? Byla to za A Slavia Praha, za B Sparta Praha, za C Viktoria Plzeň, a nebo to byl Slovan Liberec za D? No tak je to opravdu jednoduchá otázka, děkuju za ní. Nevyužiju žádné nápovědy a ač bych si přál, že to je Zbrojovka Brno, tak samozřejmě Zbrojovka Brno to nebyla, ale říkám Slavia Praha. Myslím, že to bylo za A. Ano, byla to odpověď za A a samozřejmě správná odpověď, jak jsem říkal, zahřívací otázečka. Doufám, že rozehrála správným způsobem, aby ty další nezaskočily. A myslím, že se můžeme podívat rovnou na tu další, kde se podíváme trošičku jižněji do Španělska. Kdybyste se chtěli vypravit na stadion Camp Nou, do kterého španělského města byste museli cestovat? Bylo by to za A do Madridu, za B do Granady, za C do Barcelony nebo za D do Sevilly? Byl jsem tam 3x osobně, nebo 4x možná. Ač je to starý stadion, působil na mě hrozně historicky jako dobře, protože máme i v Česku hodně starých stadionů, tak na mě působil moc hezky, dokonce jsem měl tu čest se dostat i do lože těch úplně nejstarších legend, to znamená ty 80-tníci, 90-tníci, protože společně s Luďkem Zelenkou jsme tam plánovali přivést legendy Barcelony,
do České republiky, takže nás tam pozvali a vlastně byl jsem tam i se synem, takže jsem si to moc užil. Myslím si, že Messi je trošku chodec v těch zápasech, co jsem ho viděl, tak ač je to obrovský mega hráč, tak jsem měl takový to štěstí, že skoro v každém zápase dal branky, kde jsem byl a celkem jako úplně toho tolik nenaběhal, což v mých očích vypadá velmi dobře. Já jsem na tom byl stejně a myslím si, že i vy v tom dresu Slovácka párkrát jste na mě museli křičet, že abych popoběhl. Takže odpověď je za mě jasná, je to Barcelona samozřejmě a doufám, že se ještě na ten stadion někdy podívám. To bych vám samozřejmě přál, protože je to správná odpověď. Já myslím, že zrovna ten styl Messiho vám docela se líbí, že? Ten je vám asi docela sympatický. Co jsem tak vás poslouchal v některých případech, jaký máte vztah k běhání. Je to tak, no. Tak jako on je takový zvláštní, možná v tomhle z toho jsme podobní. On vlastně čeká na to, až ta akce začne být dopředu směrem, jo. To znamená, že jakmile vycítí, on je jak kdyby byl žralok, který... to v oběť prostě pluje si, chodí si, jo, tak nějak jakoby až jakoby nefotbalovým dojmem to působí, ale samozřejmě potom, když dostane balón, tak ta kvalita je desetkrát větší, než samozřejmě jsem měl já, ale je to pak radost se na něho dívat, jak je nechytatelný, jo, v těch momentech a v tom je vlastně největší přednost vlastně jeho a možná Ronalda, strašně těžko se jim berou prostě balóny a já třeba teďka obdivuju hodně i Zlatana Ibrahimoviče, ten se mi taky moc líbí na to, kolik má let, tak taky se mu těžce balil balón, takže už jsou to legendy, už dosáhli fakt toho strašně moc, jsem zvědavý, jestli někdo překoná Bicana, ještě z těchhle třeba dvou velkých jmén, jako je Messi a Ronaldo, takže dopředu směrem je to moje krevní skupina. Tak to myslím, že bylo vidět i v některých vašich gólech z minulosti, třeba jak jsem vzpomínal gól roku, tak tam zrovna si myslím, že ten styl technický byl hodně podobný, krásný gól z tehdy za Viktorii Žižkov, jestli se nepletu. Ano, ano, rád na něho vzpomínám, vždycky jsem takový gól po nějakým solu chtěl dát a netradičně to zakončit, takže že vždycky se mně líbil Diego Maradona, takže jsem hodně díval se na jeho videa. Nechci to vůbec srovnávat, jenom říkám, že to byl podobný typ gólu, to znamená, že musíš přejít přes dva, přes tři hráče a vlastně pak to ještě zakončit ne úplně střelou, ale zase ještě nějakou fintou. Já jsem to dloubal, Maradona ještě jakoby kousek si to posunul vlastně vedle golmana a zakončil, takže v tomhle tom vždycky budou ve mně vítězit góly, že ještě chceš něco vymyslet s golmanem. To znamená, že samozřejmě technická střela je technická střela, ale hodně útočníků opravdu jenom střílí a někdy je to opravdu jenom o štěstí, jestli to někdo tečne, nebo prostě jsou zavřený oči a je to z dálky. Takže samozřejmě jsou z toho krásný góly, jenom říkám, že vždycky budou u mě vítězit ti, co u toho zakončení trošku přemýšlí. To je samozřejmě každého taky pohled, někdo třeba preferuje ty krásné rány z dálky, někdo to má takto, ale když už jsme u těch útočníků, tak vidím, že třetí otázka se jednoho z poměrně známých útočníků poslední doby bude týkat, protože třetí otázka zní, kterou zemi reprezentuje hráč Atalanty Bergamo Josip Iličić? Je to za A Řecko, za B Slovinsko, za C Bulharsko, nebo je to za D Moldavsko? No... Tak to se přiznám, že nevím. Nejsem úplně totiž znalec Atalanty, ač tam máme českého zástupce přímo odchovance Zbrojovky. Takže je tam Orlický, se jmenuje hráč od nás, je ještě v dorostu. Takže takhle, nebo mám tip, ale samozřejmě nechci riskovat, abych neskončil. Myslím si, že Bulhar to nebude, protože to trošku si troufnu říct. Myslím si, že tam, já bych jako typoval Slovinsko. Tam jsme se bavili Bulharsko, Slovinsko. Moldavsko a nebo Řecko. Tyjo, tak to vypadá na to Slovinsko. Já buď to půjdu do risku, anebo Řek to není určitě. To si troufnu říct, že Řek určitě ne. Dobře, tak já zkusím... Jaký mám nápovědy? Tak máte možnost teda buď 50 na 50,
případně dvojtip, nebo jak tomu říkáme tady dorážka, a nebo teda potom možnost toho Google. Samozřejmě pokud si tipnete, odpovíte správně, pokračujete dál. Kdybyste udělal chybu, tak vás může v tomto moment zachránit Berberův VAR. Jo, já zkusím do Řecko ne, Bulharsko ne, to si myslím, že i když to Bulharsko, Moldavsko, to taky bych neřekl. Já zkusím to Slovinsko, půjdu trošku přemýšlet tak nějak, jak bych to typl, když by to nebyla soutěž. Takže zkusím Slovinsko. Dejme tady B Slovinsko. Ze Slovinska asi moc známých hráčů není a ono já třeba si hodně věcí pamatuju právě díky tomu, že hraju FIFU. Ano. Josip Iličiš tam získal celkem dobré hodnocení, myslím, že je to 84 v tomto ročníku. Jsou tam ještě známější hráči z této země, brankaři, Oblak a Handanovič, pokud se nepletu, doufám, že to zase nemotám teď já. A stejně jako oni, je Josip Iličič opravdu Slovinec, takže máte pravdu. A i třetí otázka je úspěšně za vámi. No tak, nechtěl jsem si brát nějakou nápovědu, takže přiznám se, že ho neznám zas tak detailně. Opravdu všechny ty hráče člověk nezná, protože já se opravdu zaměřuju na Českou ligu hodně, ale to jsem, jo, takže proto ty zahraniční týmy pro mě, tuším, že to může být pro mě problém, protože fakt mám rád Českou ligu a na nic jiného se prostě už nezbývá čas, jo, protože člověk má 3 děcka a já opravdu vidím o víkendu 5 zápasů třeba České ligy, jo, to fakt jako zhlédnu živě, jo, dávám si to na stream, takže proto se považuji trošku za nejže experta, ono to je takový někdo silný slovo, ale fanouška České ligy. Tak to já myslím, že i na tom dresu jde vidět, že to máme hodně podobně. Druhá pro mě je teda samozřejmě Premier League, kde teda já jsem fanouškem Chelsea, ale také je pro mě hlavní tady tato soutěž. Ale v další otázce bohužel na Česko ještě nenarazíme. Budeme se bavit tentokrát o fotbalových míčích, protože čtvrtá otázka zní, který ze jmenovaných míčů nebyl vytvořen pro mistrovství světa, ale pro mistrovství Evropy? Bylo to za A Roteiro, za B Jabulani, za C Brazuka, anebo za D Telstar 18? No, Jabulani 100%, jo, to jsem přesvědčený, Roteiro si myslím taky. A to předposlední? Byla to Brazuka anebo Telstar, ty další dvě možnosti, Telstar 18. Ptám se, který ze jmenovaných míčů není pro mistrovství světa, ale byl vytvořený pro mistrovství Evropy. Že byl vytvořený, jo, pro mistrovství Evropy, aha. Ha. Jeden z nich byl na mistrovství Evropy, ostatní tři pak byly na třech různých ročnících mistrovství světa. Já si myslím, že na mistrovství světa byl jak Roteiro, tak Brazuka. Ten Telstar se přiznal, že vůbec mi to nic neříká. Jo? Adidas bez problémů, ale ten tam samozřejmě není. Ona, trošku vám poradím, je to značka, myslím, že Adidas, to Adidas Telstar 18 je tady ten, co myslím já. Adidas Telstar, tak to může být samozřejmě, jako to mě to nic neříká Telstar, jo, jako samozřejmě nejsou odborník na míče, to znamená, já zkusím toho Telstara, jestli to je Adidas, jakože jestli je to teda nápověda taková, jakoby, že to je Adidas Telstar, protože... Zase vám nechci kecat, mám pocit, že ta značka taková je, zase bych jakože nechtěl vás tady tímto nějakým způsobem mást. Říkám, ptám se na to, který z těch čtyř míčů Roteiro, Jabulani, Brazuka nebo Telstar 18 nebyl hlavním míčem pro nějaký mistrovství pro mistrovství světa, ale jeden z nich byl právě pro mistrovství Evropy. Já zkusím ten Telstar teda. Nevyužijete nápovědu? Chcete skutečně to zkusit jenom takhle vystřelit? Tak zkusím 50 na 50. Takže dáme 50 na 50 nakonec? Jo. A zbyly nám možnosti buď za A Roteiro, anebo za C Brazuka. Aha. Jeden z nich byl na mistrovství světa, druhý z nich byl na mistrovství Evropy. No tak v tom případě na mistrovství světa byla 100% Brazuka a tím pádem mě vychází Roteiro. Jasně, ježišmarja, naši s ním hráli, ježišmarja, no tak je to Roteiro. Tak dejme tady A Roteiro, je to správná odpověď, no. To cvaklo, ježišmarja, teď já, Baroš, nejlepší střelec šampionátu, ježišmarja. No ale tak nakonec se mě to cvaklo, no.
Je to dobře, nakonec pan Berber ještě spí, ještě nemusel zaútočit. Dobře. Tak nakonec dobře využitá nápověda a jsme u prvního, jak se říkalo v tradiční soutěži, záchytného bodu. Ano. A tady trošičku půjdeme mimo fotbalové prostředí svým způsobem, ale myslím si, že tady si poradíte. Divadelní hru z fotbalového prostředí Ivánku kamaráde můžeš mluvit stvárnil Petr Čtvrtníček společně s za A. Jiřím Lábusem, za B. Oldřichem Kajsrem, za C. Martinem Dejdarem a nebo za D. Petrem Nárožným. Tak je to jednoduchá otázka samozřejmě, protože ač znalec fotbalového prostředí, tak jsem to viděl několikrát. Musím říct, že mě to jakoby hodně pobavilo. Trošku i zastrašilo, protože samozřejmě, ať si o mě myslí, kdo chce, co chce, tak já opravdu jsem byl vždycky jakoby čestnej ve fotbale. Tím nemyslím, jakoby, že jsem občas nafilmoval penaltu, to jako přiznávám, nicméně nikdy jsem nic neprodal, nikomu jsem nikdy nic neslíbil za něco, prostě vždycky jsem hrál fotbal pro diváky, takže tahle hra mě pobavila, trošku mě to vystrašilo, co se všechno dělo ve fotbale, nicméně samozřejmě je to Jirka Lábus. Ano, je to možnost A samozřejmě. Je docela zajímavé, jak tahle ta aféra, která vlastně byla, myslím si, že do loňského roku asi považovaná za tu jako největší našeho fotbalu, která se točila kolem pana Horníka a Viktorie Žižkov, jestli se nepletu, teď už je to nějakou dobu, nejsem si úplně jist, jestli to říkám správně, ale loni teda vypuklo trošku něco v jiných rozměrech, ale doufejme, že to povede k lepší situaci u nás, protože si myslím, že našlápnuto k tomu je, doufejme, že se to podaří. Já věřím, že nějaké ty změny musí přijít a vypadá to, že se do toho pouští teď lidé, kterým aspoň já jako fotbalový fanoušek rozhodně věřím a doufám, že se všechno tak nějak otočí více na tu světlou stranu. No, no tak musíme doufat všichni. Otázka je, jak je to hlubší, jak je to nastavený nově. Jo. Nesmíme zapomínat, že ten fotbal obsahuje strašně moc lidí na okresech a samozřejmě v různých krajích a pak ty debaty o tom přímo na té volbě vlastně toho hlavního. Držím palce všem, co to chcou dělat, protože opravdu ten fotbal mám po nějakých 4 letech mimo kariéru nebo 5 letech trošku načtenej a musím úplně přiznat, že v některých věcech to není úplně moje krevní skupina. Takže i já, jakožto bývalý fotbalista, tak musím říct, že mám velký respekt, co to chcou dělat, dokonce to chcou dělat zadarmo a fandím jim u toho, vždycky jsem připravený nějakou formou pomoct, ale není to taková ta pomoc, že bych asi do toho chtěl třeba jít já, jo? Že prostě tím, že mám malé děti, tak je to celkem časově i hodně náročný, takže mají u mě velký respekt, co to chcou změnit, jsem připravený taky pomáhat, takže není problém, ale říkám, do takovýchhle funkcích naskočit a dělat to, tak to taky může znamenat někdy 6 dní v týdnu a ještě bojovat vlastně s těma uvozovkách, ty, co třeba vám to nebudou přát, jo, protože to fotbalové prostředí někdy není úplně na jedničku, takže když to není dobře poschládaný celkově, tak můžou nastat problémy. Takže držím palce a hlavně držím palce fotbalu. Já si myslím, že i nároďák tomu dává krásnou momentálně tak, jak hraje a ti kluci, jak jsou rozprostření i v těch soutěžích, tak tomu dávají hodně, hodně zelenou v tom, že máme se na co dívat, jsme zase pyšní na fotbalisty naše a máme i slušný mladíky, kteří ještě čekají nějaký zahraniční angažmá, ať je to Hložek, ať jsou to kluci třeba ze Slávě, někteří, kteří asi Provod, já nevím, Zima, jo, kteří ještě můžou naskočit do nějakých evropských soutěží a myslím si, že se to odráží strašně v tom nároďáku. Dneska chválíme, jak hrajou, ale oni tak hrajou, protože už jsou trošku otrkaní tou Evropou, evropskýma soutěžema a samozřejmě kvalitou našich trenérů, ať je to Jinda Trpišovský nebo teď Vrba předtím ve Spartě, další trenér, to si nebudu vzpomenout, tak prostě tomu taky pomohli, že ti kluci šli nahoru. Jo, takže Kotal, trenéra Kotala jsem myslel, jo, a samozřejmě v Plzni taky, máme myslím si z čeho brát a odráží se to v nároďáku, takže já držím palce českému fotbalu, aby to takhle valilo dál
a ta budoucnost vypadá nadějně, co se týče kvality. No já si myslím, že pod tohle se může každý jenom podepsat, protože myslím si, že to poslední dobou opravdu jde vidět. Myslím si, že taková kvalifikace před 5-6 lety byla prostě z pohledu fanoušků úplně jiná než teď, už jenom tím přístupem před těmi zápasy, kdy si myslím, že ta důvěra v ten náš národní tým prostě postupně roste a celkově v ten náš český fotbal. A proto, když už jsme u toho českého fotbalu, tak tady konečně z něj máme i nějakou tu otázku od té první. A podíváme se na fotbalové stadiony. Protože další otázka zní, pod kterou přezdívkou se ukrývá stadion, na kterém se v současnosti nehraje naše nejvyšší soutěž? Je to za A stadion Střelnice, za B stadion Podlízátky, za C stadion na Litavce, anebo je to za D stadion na Stínadlech, na kterém z nich se nehraje nejvyšší česká soutěž? No, ale dneska došla informace, že se tam nejvyšší soutěž hrát pravděpodobně zase bude. A jsem rád, že chcou zanechat Lízátka, protože já jsem fakt ten historik, který na tom stadionu ještě ty zápasy prvoligový hrál. Gratuluju jim, že to dotáhli. Mimochodem Pardubice, Hradec, teď nevím, kolik je to kilometrů, ale v téhle oblasti vyrostou vlastně dva slušný stadiony. Můžu jenom pogratulovat k tomu, že se jim to povedlo, protože my tady v Brně taky už na to pěkně dlouho čekáme a vypadá to, že ta srbská, když zařní, tak nám taky spadne. Takže uvidíme, a to vůbec se nemluvím o Lužánkách, který na to čekají už několik desítek let. Nicméně, abych odpověděl, samozřejmě jsou to Lízátka, kde hraje Hradec Králové současně druhou ligu. A říkám, líbí se mi i ten projekt, jak to mají, jak to dokázali, jak to dotáhli. Taky to tam trvalo, myslím, snad 11 let, nebo jak dlouho to řešili. A těším se na to, Hradec má budoucnost dokonce nějakou formou, teď jsou první ve druhé lize, řekl bych asi zaslouženě, nebo určitě zaslouženě, takže pokud postoupí a do dvou let postaví pěkný stadion, tak si myslím, že i fanoušci to ocení, nejenom ti domácí, ale i ti hosté, v Karviné je pěkný stadion, toto úplně k fotbalu patří a stačí, jo, 5-6 tisícový stadion, prostě nádhera, využijou to i kulturní fandové, jo, prostě dá se tam hrát další a další sporty, takže tleskám tomu, já prostě jsem zastáncem stavme stadiony, nejenom fotbalový, ale pro sport jako celkově, takže trošku mě to tady v Brně mrzí, že se to tady moc nehejbe. Kometa tady získala během 5 let, snad 4x byla na bedně, z toho 2x titul a vlastně stadion pořád je v nějaké jenom v médiích registru. Všechno možné, co se k tomu přibaluje, ale zatím to tady nějak se nezačalo, ještě uvidíme, snad to bude. No a říkám, ani ten fotbalový tady není zatím žádné super roli rozhodnuté, jak to bude. Takže tleskám, no, tomu regionu prostě Pardubice, Hradec, stadiony vedle sebe, mají před sebou možná pravděpodobně i díky těm stadionům celkem slušnou budoucnost, takže Lízátka, Hradec Králové, no. Tak tohle byl takový krásný delší monolog, tak já jenom doplním, že je to samozřejmě správná odpověď, ale samozřejmě je skvělá zpráva, že kluby mají snahu a jak jste říkal, určitě i z hlediska kulturního obecně, až teda se to trošičku rozvolní a budou moct být třeba koncerty a další věci, tak i z tohoto hlediska ty stadiony určitě můžou do budoucna pomoct, to je jednoznačné a doufám, že se na ně co nejdřív společně budeme moci vypravit, no, protože už mi to chybí teda upřímně. Tam je potřeba hlavně říct, že tomu kluby tomu ani pomáhat nemusí. Jo. Já tady třeba v Brně pořád poslouchám, Zbrojovka hraje o záchranu nebo hrála ve druhé lize. No a co? No a co, že jsou ve druhé nebo o záchranu v první lize? Prostě ten stadion má stát a jestli ta politická garnitura, která to vede, to město, tak prostě musí dělat všechno pro to, aby ten stadion byl. Já prostě budu mít tenhle názor, pro někoho to možná je hloupý názor, nevím, proč by ten klub měl dokazovat pořád to, že by musel hrát vlastně první ligu. Hradec Králové je v lize ve druhé několik let, budou mít krásný stadion. To samozřejmě já si myslím, že určitě těm hráčům by daleko víc jako pomohlo, kdyby hráli druhou ligu na hezkém novém stadionu. Potom možná ta motivace na postup třeba taky jako se zvýší tím, jako pojďme se ukázat, jako samozřejmě je to drobnost jako z tohohle hlediska, tak to neříkám, že se na tom dá něco zakládat, ale jako je pravda, že ten přístup, pokud se má stadion stavit pod podmínkou jenom toho té první ligy, tak je to docela těžké, protože
jak to vlastně ten tým má zvládnout, pokud by třeba zase spadnul, schválí se projekt, ale... tak se přestane stavět, nebo jak to řešit? Ono se ty peníze můžou díky té stavbě do toho klubu zase vrátit, že jo? Protože stanou se partneři, ti, co to staví, pomůžou tomu, můžou přijít hráči a tak dále a tak dále. Tak můžeme se teda posunout zase na další otázku, tentokrát už sedmou. A podíváme se teda zase do toho Španělska. Protože já se ptám, který hráč je v tuto chvíli nejlepším střelcem španělské La Ligy? Jestli je to za A Luis Suárez, za B Karim Benzema, za C Gerard Moreno, a nebo jestli je to za D legendární Lionel Messi? No, jestli se nic nezměnilo, a doufám, že ne, protože byl to Suárez ještě onehdy, pak jsem nad tím přemýšlel, že mně přijde, že to je neskutečná škoda, že odešel z Barcelony. Nějak jsem to nepochopil, protože ho mám jako celkem nepříjemňáka. Není to můj oblíbený hráč, ale podle mě je hrozně platný pro svůj klub. Takže já si myslím, že se nic nezměnilo a je to právě on, takže za A. Nevyužijete tady žádnou nápovědu, dáme za A Luis Suárez. Hleda, že by se něco záhadného stalo, že by Messi dal nějaký hat-trick. Nezaregistroval jsem to a zkusím Suáreza. Takže dáme tedy Ačko Luis Suárez. Ano. Já jsem do toho žebříčku vybral ještě Karima Benzemu, tedy snajpera z Realu Madrid. Ten má na svém kontě 17 gólů. Potom tam byl Gerard Moreno, který má na svém kontě gólů 16. Luis Suárez vstřelil za tuto sezónu zatím 19 gólů. Lionel Messi 23. Oh. Lionel Messi ho asi v posledních zápasech evidentně přestřílel, protože správná odpověď je D. Lionel Messi. Tak to jsem teda nezaregistroval, je pravda, že je to deal, co jsem se díval na tabulku střelců a právě jsem byl nadšený, že pořád se drží nahoře. Je to možný, ten fenomén toho Lionela je neskutečný. Takže bohužel v španělskou ligu jsem střelce se díval, už je to deal a proto nemůžu, ne, takže jsem odpověděl špatně. Co teď bude se mnou? Naštěstí ještě pořád je tady pan Berber, teda naštěstí, no samozřejmě, teď už tam není, ale tady v naší soutěži pořád ještě je a dává vám možnost si teda pokračovat dále v cestě. Za normální okolnosti je to tak, že soutěžící se musí zdát vyhrané ceny do soutěže, ale v tomto případě to tak nemám v plánu, protože nevíme, jak daleko se dostaneme a aspoň rád bych něco rozdal, takže je to taková vlastně další vstup, jenom taková vstupenka do dalšího kola v tomto případě. Ano. Pokud teda Berbrův VAR teda aktivujeme, doufejme, že už naposled. Dobře. Dobře, tak postoupíme tady na otázku 8 a tady se bojím, že jak jste mluvil o těch zahraničních klubech, že v tom nemáte přehled, tak tady doufám, že se teda nějak přes toto přehoupneme, uvidíme. Protože další otázka, kterou jsem si připravil je, který z těchto týmů nepůsobí v nizozemské Eredivisie? Oh. Jestli je to za A Heerenveen, za B Oostende, za C Feyenoord, anebo za D Herakles? Tak, tady budu potřebovat využívat určitě nápovědu, protože typuju, že to je Bčko, ale samozřejmě to je úplně pro mě, jak se říká, španělská vesnica. Mám ten Google? Ano, samozřejmě, Google je připravený, nebo vy můžete ho samozřejmě využít. Takže vy mě dáte třeba minutu na to, ať to zjistím, jo? Normálně máme 15 sekund tady, pouhých, ano. ale... Potřebuju teda ještě jednou Já to udělám tak, že vlastně přečtu tu otázku, jakmile dočtu poslední možnost D, tak můžete začít. Okay. Já si tady připravím akorát teda stopky, ať teda jsme fair. Minule, co jsem nedořešil, tak můžete si v podstatě předepsat něco do toho Google, je mezi tím, to už tady pár soutěžící udělalo, takže v tom vám nezabráním. Začnu číst otázku, jakmile dočtu možnost D celou, tak můžete začít. Dobře. Otázka teda zněla, který z těchto týmů nepůsobí v nizozemské Eredivisie? Jestli je to za A Heerenveen, za B Oostende, za C Feyenoord, nebo za D Herakles? Můžete. Děkuju. To znamená, že odpovídám B. Takže možnost B Oostende označíme? Dejme to tam, je to samozřejmě správně, je to belgický tým, je to tým, který hraje belgickou nejvyšší soutěž. Nevím ani, jak se mu tam daří upřímně, ale je to
belgický klub, ostatní jsou pochopitelně teda z nizozemské Eredivisie. Nejznámější asi Feyenoord, tam si myslím, že je to poměrně slavný klub. Několik známých hráčů odtamtud pochází a začínalo tam, takže tam je to asi nejznámější. Ty ostatní kluby už tak známé nejsou, no, rozhodně, to je pravda. Člověk opravdu Ajax, PSV a další, jako samozřejmě Feyenoord, tam jsem z okolností byl, když tam hrával Standa Griga, takže si to pamatuju, že to opravdu třeba 30 let, přímo na tom stadioně, a pamatuju si to, že to byla taková ještě těžce, těsně po komunistické éře, a mohli jsme vycestovat a ten turnaj jsme tam vyhráli vlastně kousek od toho stadionu, takže jako děcko nám hrozně rád na to vzpomínám. A samozřejmě jediný, co jsem fakt nevěděl, já jsem to Bčko mě vrtalo hlavou, ale vůbec nevím, že to je belgický klub, to se přiznám, že prostě belgická liga, tam prostě jsme u nějakých dvou týmů a víc neznám, bohužel. Je to tak, no, ty týmy, zase jsem to nechtěl udělat úplně zjevné, takže jsem se snažil to vybírat tak nějak, aby ta odpověď nebyla úplně jasná. Škoda, že jste nezariskoval, trefili byste se. To škoda. Ale to se nedá nic dělat a my už jsme tady naťukli trošičku to Euro 2004 a jeho se bude týkat i devátá otázka. Protože já se v ní ptám, kolik gólů vstřelil Milan Baroš na mistrovství Evropy 2004, na kterém se stal nejlepším střelcem? No. Jestli za A vstřelil 4 góly, za B 5 gólů, za C 6 gólů, anebo za D 8 gólů? Já si troufnu říct, že to vím. Mm-hmm. Ale nechtěl jsem mě skončit. Jako to typu 6, jako jednoznačně, ale... Je pravda, že možná jako 4 to je blbost, 5 taky to je málo. Já si myslím, že 6, možný to bude 8. Takže moje poslední nápověda, jakou mám? Je tam dvojtyp. Je tam možnost si dvakrát z těch 4 možností typnout. Jo, to znamená, když řeknu 6 nebo 6 a 8, tak je to jako jakože z těch A, B, C, D, tak já řeknu C, D. Třeba, přesně tak. Můžete. Já to teda dělávám tak, že vždycky označí ten člověk jednu odpověď, řeknu, jestli byla správná, protože pak může si třeba ještě přehodnotit, jestli raději neskusí jinou, aby náhodou neoznačil rovnou dvě, protože si třeba jedné věří víc, druhou tak nějak má v pozadí, třetí třeba taky, tak vždycky po jedné možnosti řeknu, jestli je správná. Já to vím, ale to je 6. Neberu nápovědu. Dávám Cčko. Skutečně, nevyužijeme nápovědu. Ano. Milan Baroš na mistrovství Evropy 2004 vstřelil gól v prvním zápase proti Lotyšsku, jeden gól proti Nizozemsku, jeden gól proti Německu a dva góly proti Dánsku. Dohromady nastřelil 5 branek. Jestli teda moje zdroje nelžou, tak je to pouhých 5 gólů. Bohužel. Koda, nedá se nic dělat, je to hra. Mrzí mě, že zrovna, ač je to rival z Baníku Ostrava, tak ho mám rád. Rád jsem na něho sledoval. Má velký respekt za jeho kariéru přede mnou a musím říct, že patřil k mým oblíbeným reprezentantům u nás a trošku se těším na jeho rozlučku. Já to jdu ještě radši ověřit, jestli jsem se nespletl, ale Wikipedie uvádí také 5 gólů. Bohužel je správná odpověď byla 5. Ale jestli byste chtěl, tak můžeme zbytek té hry zkusit projít, že byste si cvičně zkusil odpovědět na dalších 6 otázek, které nám tam zbývá. Můžem, jasně. Nechám to na vás, jestli budete přímo střílet, nebo jestli se budete rozmýšlet. 10. otázka, kde bychom... Jasně, tak musím... Kde bychom teda rozhodovali o Československu, protože tam jsem se ptal, ve kterém roce získalo Československo titul na olympijských hrách ve fotbale. Jestli to bylo v roce 1978, v roce 1980, nebo v roce 1982, nebo v roce 1984. 78. Bylo to v roce 1980, bylo to o 2 roky později. Jo, je to tak, 76 jsme byli Evropa, 80 olympiáda, ano. Ono, tady možná, kdyby jsme tady měli čas a netypovalo se, tak tady se to dá, toto jsem tady dal tak trošičku, jestli to soutěžícího napadne, jestli ono se to dá dopočítat, kdy byla vlastně poslední, kdy vychází letní olympiáda, kdy se vlastně, že v 78. to vlastně ani číselně nevychází. Je to tak.
Další otázky nad tou desátou hranicí už jsou opravdu složité. Další z nich je taková trošičku, to je takový můj špek, co si myslím z těch nejvíc, co jsem si tady vybral. Protože tady jsem se ptal, který anglický tým má svého jmenovce v australské nejvyšší soutěži, A-League? Jestli je klub, který se stejným názvem v obou soutěžích, jestli je to Sheffield, Newcastle, Brighton anebo Southampton? Jak to znělo ta otázka? Který anglický tým má svého jmenovce v australské nejvyšší soutěži? Jeden z těch klubů, Sheffield, Newcastle, Brighton, Southampton, je i v australské A-League jako tým. Já zkusím za B. Je to správná odpověď, je to Newcastle. Ano. V australské nejvyšší soutěži je tým, který se jmenuje Newcastle Jets. Ano, to je škoda, že to nebylo místo toho Baroše. Škoda. Nicméně, to je hra, tak to... Ale každá správná odpověď se počítá, to je... Jako myslím si, že ostuda to nebude ani tak, takže to jsou... Zase jste riskoval, málo kdo se tady do toho pouštěl. Ne, mrzí mě ta olympiáda, to jsem ustřelil, já jsem to nespočítal, takže to je jasný, Jindra Svoboda, rozhodující gól v roce 1980, tam mě mrzí olympiáda, určitě víc než Milan Baroš, tam prostě člověk typoval, že to bylo 6, takže tam jsem se sebe zklamaný, tohle bych měl vidět. Uvidíme, co další otázka, ta je už, zase říkám, čím jdeme dál, tím jsou pro mě otázky, tomu se snažíme dělat složitější, protože já se ptám, který z těchto fotbalistů nezískal ve své kariéře 3x cenu zlatý míč? Jeden z těch 4, které budu jmenovat, nezískal 3 zlaté míče. Buď to byl za A. Michel Platini, za B. Karl-Heinz Rummenigge, za C. Marco van Basten, anebo za D. Johan Cruyff. Jeden z nich nezískal 3 z míče, ale méně. Já si myslím, že to byl Van Basten, za C. Marco van Basten 3 míče získal v letech 1988, 89 a 92. Johan Cruyff také, Michel Platini také, ten je dokonce získal 3 roky po sobě. Ano. Karl-Heinz Rummenigge získal míče jenom 2 v roce 80 a 81. Tak jsem se rozmýšlel mezi ním a Van Bastenem, no. Takže ta éra Rijkaard, Van Basten, Hulit. Jako jeho gól z úhlu. No. Od té doby tvrdím, že když někdo řekne, to se nedá trefit, tak Van Basten asi pušte a zjistíte, že se to dá trefit. Jo. Takže to byl fantastický gól. Tohle byla éra jako neskutečných. Holanďany vůbec celkově mám rád jako fotbalisty. Vždycky byli dobrý hráči. Teď si myslím, že trošičku... Já si myslím, že ještě Holandsko bude daleko lepší, až ty mladší trošku pozbírají ty zkušenosti, jakože mají skvělý akademie. Mm-hmm. A hrajou útočný fotbal, jo, takže tam to bude ještě lepší, ale tohle byla éra, na kterou rád vzpomínám a patřili k těm mým oblíbeným hvězdám v pokojíčku vylepených vlastně, jako děcko jsem je některý měl. Maradona vítězil, ale určitě tahle trojka, Rijkaard, Van Basten, Hulit, to byla paráda, to fakt jako, to byli fotbalisti, pán excellence, takže tohle nepovažuji, že to je ostuda. Ne, to určitě ne. Rozmýšlel jsem se no, mezi Van Bastenem a to je pravda, že v těch 80. letech je možný, že to pozbíral. Ano, může být. Tak to byla teda tato odpověď. Další otázku už bychom měli zase trošičku z Česka. No. Taky jsme tady naťukli toho Josefa Bicana. A no. Já se ptám, za který z těchto klubů si Josef Bican ve své kariéře nezahrál? Jestli to byly za A. Vítkovice, za B. Rapidy Vídeň, za C. Hradec Králové, anebo za D. Kladno. Za jeden tento tým nehrál. Ten Hradec Králové teď byl probíraný, myslím si, že to vlastně on tam ještě řešil, takže... Tam se dopočítávali ty góly, no, z toho Hradce, vlastně, jak se řešil ten Ronaldo. Pak jsme tam Kladno, Kladno. Jako trošku mám hapr s těma Vítkovicema, co by tam dělal, jako to mě pro mě nedává mapu, ale zase je pravda, že historii vítkovického fotbalu zas tak dobře neznám. Nicméně, Kladno bych řekl, že jo, je to blízko Prahy, Hradec Králové, to se rozebíralo, co byla ta poslední možnost? Rapid Vídeň. Já si myslím, že ve Vídni byl, jo, že to tam nějak řešili ten jeho přestup, že tam byly velký peníze. A nakonec se tam podle mě objevil, já opravdu taková vylučovací metoda typuju, že to budou ty Vítkovice. Bohužel to nejsou Vítkovice.
Bylo to Kladno. On tam teda působil, ale až jako ligový trenér. V letech 67 až 69, takže možná to vás spletlo nějakým způsobem. To je možné, protože on tam působil, ale v trenérské roli. 100%, takže to mě jako cvrklo, že 100%, jo? Jako kdyby tam byla odpověď Slávě, no tak samozřejmě to je úplně lehký, ale Kladno, s Kladnem ho mám jako 100% zpětýho. No. Tak to by byla 13. otázka. 14. Já tady Nizozemce nějak motám dneska, protože tam jsem se ptal, ve kterém klubu nastartoval svou kariéru legendární Edwin van der Sar. Jestli začínal v Ajaxu Amsterdam, ve Spartě Rotterdam, v PSV Eindhoven nebo v ADO Den Haag? To vůbec, tak budu typovat, že třeba to startoval z nižší, jako z míň slavného klubu, tak zkusím to Dčko. Ne, startoval skutečně v tom nejslavnějším, startoval v Ajaxu Amsterdam, prošel tam mládežnickými kluby, takže říkám, tady už jsme opravdu v těch detailech. Tak si aspoň si něco rozumím, tak to je, to k tomu patří. A poslední otázka, která by byla, tak by se týkala tragické nehody letadla v Mnichově, a kdy tehdy spadlo letadlo s hráči Manchester United na palubě. A já jsem se ptal, ve kterém to bylo roce. Jestli to bylo v roce 1956, 1958, 1960, anebo až v roce 1964. To si myslím, to Dčko. Bylo to dřív, bylo to v roce 1958. 58. Je to už také hodně dávno. Ale myslím si, že znalec fotbalu, že to zas tak těžký nebylo. Pro většího znalce fotbalu. Nemyslím teďka, že ty otázky jsou dobrý, fotbalový, dobře vybraný. Samozřejmě Van der Sar, kde začínal, to si myslím, že je špek. To málo, jako když nejseš úplně harapl do golmanů, tak to... Jinak si myslím, že všechno se dalo nějakou formou, když člověk fotbal sleduje podrobněji a hodně čte o něm. Tak si myslím, že to chválím, mě to hrozně bavilo, děkuju moc za to, že jsme to takhle mohli, i jsem si trošku prověřil svoje schopnosti, někde jsem překvapil, někde jsem naopak hodně zklamal, říkám, ta olympiáda, to doufám, jestli to uvidí Pepa Hron, tak ten je normálně naše legenda, který mu bylo onehdy 70, tak ten mě snad zastřelí, ale to, i to k tomu někdy patří, že si člověk mu to nescvakne a pletou se mu tam ty šampionáty, takže moc děkuju, jako bylo to skvělý a chválím tyhle soutěže, to je paráda. Já vám moc krát děkuju za pochvalu, toho si vážím ještě stát víc, než že jste vůbec přijal pozvání do tohoto pořadu. Můžete to aspoň třeba naťuknout kolegovi Svědce, nebo toho jsem zval a ten pozvání odmítl, takže se asi bál. No tak samozřejmě nesmí tam zvítězit to, že jakoby se sebe člověk udělá, jakoby hloupýho. To není o hlouposti, to je, říkám, aktuální stav v televizi, když člověk tady to z gauče vypadá jednoduše a hele, kdybych chtěl, tak tady vedle mě sedí syn a radí mě, nebo bych tady měl počítač, koukal bych do něho, nebo respektive počítač tady mám, jako díval jsem se na to Holandsko, ale sám, jako to je to, jak s tím fotbalem. Nikdy nic neprodat, nikdy nic nebočí, abych se pak těm lidem vlastně nemohl podat do očí, takže jsem rád, že jsem něco trefil, samozřejmě něco bylo hodně lehkého, za to díky, ale určitě, ať si to svěcený Peťa zkusí, určitě pro toho nahodím, protože si myslím, že třeba konkrétně tohle by ho bavilo a mohl by to vyhrát. On je fakt jako slušně, si pamatuje ty věci, zná ty statistiky, zná i ty hráče a myslím si, že by ho to bavilo a tím, že jsou tam tady ten Berbruvár a ty nápovědy, tak je to dobrý. Takže já mu určitě řeknu, ať dá vědět. Já jsem se mu právě ozýval a říkal, že nemá zájem původně, takže kdybyste ho přesvědčil, byl bych samozřejmě strašně rád, kdyby tady aspoň nějaká konfrontace potom třeba v Tiki-Taka. Ne, to samozřejmě je taková nadstavba, to už tak nějak forkuju tady na konci. Já vám moc krát ještě jednou děkuju, že jste byl ochotný přijat pozvání do mého pořadu. Moc si vážím vašeho času, protože vím, že ho rozhodně nemáte na rozdávání. A já doufám, že se pobavili i diváci u videa. Pokud ano, tak samozřejmě budeme s Petrem velmi rádi, když toto video nějakým způsobem kladně ohodnotíte. Určitě ho můžete nějakým způsobem sdílet, dát vědět, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, jestli se vám líbily otázky, které byly zvoleny. A mně nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně uvidíme u nějakého dalšího dílu Milionáře, kde doufám, budeme mít alespoň tak slavného hosta jako dnes. Ještě jednou, Petře, děkuji za přijetí této pozvánky. Já děkuju. Ať se vám všem daří, přátelé, a brzo na fotbale. Ahoj. Naschledanou.